Zdar, vítám vás u pokračování Dear Esther, neboli Drahá Esther, a tentokrát se nacházíme, jak už to teď vypadá, v jeskyni. Takže jdem prošmejdit jeskyni. Jsem zvědavá, co nás tam bude čekat, pravděpodobně se skrz ní dostaneme někam dál, uvidíme. Žijeme, protože to byla díra hluboká jak kráva. Jedinou jistotou je pro mě Donnellyho závislost na drogách. Mm-hmm. Když se probouzím za falešných úsvitů a vidím, jak se krajina proměňuje v proudu mých slz, vím, že jsem stále pod jeho vlivem. Dobrá. Probíráme se teda tady dole, to jsme přežili, ty krás. No, bude to výška trochu. A tady je naše baterka, ale je rozflákaná. Další svíce. Zajímavé. Můžem do vody? Můžem do vody, ale je to mělké. No, takže takhle to můžem vidět. Tak to zase taková úplně hloubka nebyla. Pravděpodobně jsme se svezli jak na tobogánu. Dobrá. Ty jo, ale to je krása. To je hrozně pěkně udělané. Úplně žasnu. Dobře. Tady to obejdem, ale asi tu nic nenajdem, bych řekla, vypadá to, že ne. Dobře, tak se vydáme rovnou dál. Tady nám to svítí. Proč se skrčil, to je tak nízké? Jsou tady nějaké stopy? Jsou, ale nemusí být vůbec lidské, možná jo. Houbičky. Že by se ta barva vyráběla z těch houbiček? Ne. Jo, tam asi půjdem nahoru dál, tak tady to projdem. To je nádhera. Ježíš Maria. Zastavili dopravu až u odbočky na Sanford a přijeli po krajnici jako radiové signály z jiné hvězdy. Mm-hmm. Trvalo 21 minut, než přijeli. Viděl jsem Paula, jak to měří na hodinkách. Dobře, takže ten Paul tam byl s náma, on to možná způsobil tady tu autonehodu s tou Esther. Ale proč bychom ho potom chodili jako navštěvovat, to nechápu, jestli on to jako způsobil, tak bychom na něj měli být spíš nasraní. No, uvidíme, co se z toho vyklube, ale teda je to zvláštní. Jako jasně, někdy se stane, tady jsou nějaké ty schémata spojů a nějakých zdroj a tak. Dobře. Možná fakt máme halucinace, nebo já nevím. Nebo možná tohle vidíme třeba od té autonehody stále před očima a přišli jsme to sem počmarat? Já nevím. No, chtěla jsem říct, že občas se stává, že ti lidi prostě potom mají s nimi nějaké pouto, ať už je to třeba někdo, kdo vás napadne, nebo jenom jde o nějakou nehodu. Tak z toho může být samozřejmě přátelství chtěné, nechtěné. Nevím. Právě ksicht. To byla nějaká žárovka, ne? Ježišmarja, chlape, proč to kreslil? Vysvětli mi to, tady zase nějaké buňky nebo co a spousta znaků. Jako jo, vypadá to hezky. Což od to teďka, jak se tady promítá to světlo od té hladiny, jak se to odráží. Kape voda. Vypadá to hrozně pěkně. Fakt, tady se jako vyřádili. Ať už co se modelace týče, tak i těch barev a textur. Vážně je to povedené, hrozně se mi to líbí. Tak my půjdeme teda tady tou cestičkou nahoru, asi se opět ano, skrčíme. Tady zase ty flekance různé. Ou. Vodopád. Počkej, já půjdu dolů, to mi neříkej. Já nechci dolů, nedá se to obejít, nedá. Je. Yeah. Ježiš, mě to zabije, no tak je tam voda, takže mě to nezabije, ale moc se mi tam nechce, jdem to zkusit.
No tak jo. Ach jaj. Oh, dobrý. Plav, blbečku. Ne, zůstaň na hladině. To je nádhera. Dobrá, tady je teda cesta dál, takže se tam, nebo já se podívám ještě pod hladinou, jestli tady není náhodou třeba nějaká další věc pod vodou, ale nevypadá to, ne. Jenom takový mini bazének. Nemá to žádnou díru někde. Tak jo, polezem nahoru, ale to teda nevím, chlape, jak se držíš, protože tohle musí klouzat úplně příšerným způsobem. Ale evidentně nám to nevadí. Tady nějaké světlo. Tady zase ty fleky. Jo, tady to vypadá slepě, nevadí. A je tam nějaká skulinka ven nebo něco? Nevadí. No tak polezeme tady má. Jej. Další denní světlo. Nádhera. Aha. Jo, a teď jsme nad tím. Ale tak to bylo, to se mi zdálo, že jsme šli teda nějak kratší cestou, ale nevadí. To je možná jenom zkreslené, hele, tam by se možná dalo dost, nebo ne, tam jsme vlastně vyšli. Takže tam se dostanem. Já tady uklouznu a zabiju se. Půjdem to znova. Ale to je strašně pěkně to udělané. Na to, jak je to nenáročné, tak se mi to velice... Hele, teďka zhrším dolů, já nech... Ne, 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 dělej. Dobrý. A jdeme dál. Měli to dát zábradlí, sakra. Co to je, to je krev? Nebo to je jenom tak zbarvená skála? No, vypadá to hrůzo strašně, teda upřímně. A tady už je další svíce. No. Dobře. Pokračujeme v krasojízdě, tyjo, ale to vypadá drsně. Kameny tady obrostlé mechem nebo něčím zeleným. Tady se to zužuje, sakra. Začínám pociťovat klaustrofobické stavy. Ne, já nejsem klaustrofobik, ale řekněme, že třeba jet výtahem, který jakoby nemá viditelný zdroj vzduchu, tak to jako není pro mě úplně příjemná záležitost. Houbičky, no. Vypadá to, že to ty houbičky všechno vysvětlí nakonec. Vypadá to, že se dostáváme ven? Nebo další jeskyně? A další jeskyně. To je obrovské. Jestliže jsou jeskyně moje vnitřnosti, pak ty kameny musí vznikat právě tam. Bakterie světelkují a za zpěvu stoupají tunely vzhůru. Všechno tu stoupá a klesá jako příliv a odliv. Možná je celý ostrov ve skutečnosti pod vodou. No vypadá to, že tady se dá jít nahoru, takže tam půjdeme až na konec. Já to tady prolezu, tu jeskyni, vypadá to hezky. Vypadá to parádně. A Ricky dělá vrtulník od samé radosti, asi se mu to taky líbí. Já nemám slov normálně. Tady jsou i nějaké krystalky svíticí. Tady je zase nějaký zase nějaké schéma. Jděte s tím někam. Ve škole toho bylo dost. Tak, tady to sklouzneme nějak. Doufám, že si nezlomíme nohu. A jo, takže tady má to teče. Tady je zdroj evidentně, ale nejde tam jít. Dobře. A teče to někam na druhou stranu. Další schéma. Paráda. Tady ten písek fakt vypadá mokře, jako pěkná práce, fakt jo. Já vím, že furt melu to samé do kolečka, ale... Ale to jsou lidské stopy? Nebo to jsou šutry? To jsou šutry spíš.
To jsou nějaké fotky? Co to je? Hele, že by to byla ona? Že by to byla Esther? A tady je zase ten... Je to ultrazvuk? Já nevím, já jsem z toho zmaten. A tady je něco... To bude možná rentgen? Nevím. Ale normálně nám sem prdly jako fotky, to je pěkné. Je. Yeah. No, projdeme to dál. Škoda, že jsme tu fotku nemohli nějak vzít nebo něco. Jo, tady už se půjde nahoru, ale já ještě nahoru nechci. Je kámen? Je to kámen. Vypadalo to jak želva trochu. Takové zvláštní kameny. Tady opět ten klikyhák zvláštní. No, já prolezu tady mám. Já nevím, já bych to typovala, že jsme fakt v nějakém komatu, nebo v delíriu před smrtí, možná sfetovaní těma lékama, tím opiem. Protože prý máme bolesti. My jsme s tím byli vlastně na operaci s těma kamenama, ale že by se nám to vrátilo, jako je to dost možné. Jako je v tom symbolika jak kráva, ale bohužel já nejsem takový Sherlock. Tady zase plechovka od barvy. Další schéma. Já nevím, lidi, co se v tom vyznáte, zkuste z toho něco vyčíst. Já už si z toho nic nepamatuju ze školy. Wow. Tam se nedá jít, nedá. Dobře, opět jsme trošku ve vodě. To bude dobrý, vylez, prosím tě, jo? Vylez, hodný. Tak. No a půjdeme teda nahoru, to vypadá, takže to tady poobejdeme. Tady je zase ta fazole divná. Plechovky od barvy, kameny svíticí. Je to hrozně zvláštní. Já tohle bych nechtěla, aby mi to spadlo na hlavu. Takže se budeme modlit. Tady jsme teda přišli, jestli si to dobře pamatuju. A my teda budeme stoupat. Takže bychom se už konečně dostali na povrch. Tamhle je taky nějaká skulinka svítivá. Dobře, dobře. Zase tu nemáme zábradlí, to je ale otrava. Teď si představte, že by nás něco začalo nahánět. Nějaký vrahoun. Nebo třeba nějaké monstrum. To by byla pěkná hororovka. Na druhou stranu můžeme být rádi, že jsme v klidu aspoň jednou za čas. Další plechovka s barvou. Tohle už jsme viděli v té první jeskyni, nebo něco obdobného spíš. Tak, my to tady prošmejdíme, tady to svítí úplně celé, jo. Šipečky? No, dobře. Tady se asi nedá jít, co? Nedá. Jo, ale jak se to leskne? Ty kameny, to je parádní. To přece není ta šachta, do které házeli kozy. To není místo, kde skončily části tvého bytí, které neschořely. To není komín, který tě vynesl do oblak. To není to místo, kam ses snesla jako déšť, aby spohnojila půdu a vdechla život drobným kvítkům na skalách. Jako možná je Esther spopelněná a my jsme s ní sem přijeli? Třeba to taky četla toho pána na D a... Byl to třeba její oblíbený spisovatel, nebo se jí zalíbil ten ostrov z těch povídek jeho. Zkusíme do vody. Ale nic tady není. Dobře. Tak zase vylezem. Buď jsme jí sem pohřbili, nebo jsme to s ní pohnojili. V uvozovkách. To je zase hloubka. Nepohnojili, prostě byla spopelněna a my jsme ji tady rozprášili někde. No, nevím. Je to tak zamotané, tyjo, že...
a další svíčky. Ale to jsme ještě neviděli. Behold? To já to nepřečtu. Bohužel to nepřečtu, jestli se v tom budu ještě nějak luštit, tak vám to tam zkusím napsat, ale nevím, nic neslibuju, tyjo, ale tady to úplně všude. Jak jsi na to dosáhl? To jsi sem vzal nějaké štafle? Nejspíš jo. Tady taky zase nějaký nápis. Já to nepřečtu, bohužel. To je takový škrabopis, to je horší jak já, to je ale co říct teda. Abych se přiznala. Away from Lake City? Asi? Prostě pryč od z nějakého města, ale to mi neříkej. Tady taky něco. Tam je help na konci, nebo? Ne, asi ne. Bohužel to je takový škrabopis, že to je hrůza. Ne, já to moc nepřečtu teda. Zase nějaké flíčky. Ten povrch taky nevypadá moc neklouzavě, chlape. Jak to děláš? Vypadá to, že se dostáváme někam hodně vysoko. Kde pak to jsme? Kde pak to jsme, chlape? To se budeme brodit ve vodě, ach jo. Dobře, jdem na to. Aha, tady to budeme podplavávat. Dobrá. Tak nádech. A jdem na to. A tady už je hladina, dobrá, to vypadá. Fajn, ale nech toho, pojď nahoru. Nahoru! Já nechci, aby se zutopil, já teda nevím, jestli je to možné, jestli ta hra tuhle mechaniku jakoby nabízí. Budem doufat, že ne, hele, vodopád. Dobře, vypadá to, že máme už půdu pod nohama pevnou, můžeme se uklidnit. Ukaž mi tu nádheru. Zas půjdem dolů? Ach jo. No a tady to ale vypadá, že to asi ukončíme, protože tady to vypadá na přechod. Další plchovka s barvou. Nějaké ty nápisy opět. Dobře. Tak jo, tohle bylo Dear Esther. Prošli jsme si kapitolu jeskyně. A čeká nás už jenom poslední. To jsem teda zvědavá, co nás čeká. Tak jo, vrháme se do toho. Já vám teda děkuju za pozornost a mějte se. Čau. A tak ještě, že by to nekončilo. Ty kráso. Co to tady je? To je z té autonehody? Tady je auto normálně. Nějaké ty jeho komponenty vysypané tady všude a jak to tu vypadá? No bídně. Nedopadlo to vůbec dobře. To nějak jako narazilo ze strany nebo já vůbec nevím, tady je aj značka dokonce, ale s tama asi nic nevyčtem. Co se tu píše? Dobře. Jsem z toho jelen. Tak a teď jako nevím, co to je, jestli to jsou zase nějaké naše halucinace, nebo něco v tom smyslu. Vypadá to tak. To je ale hodně pěkně provedené. Ty drsné. Vypadá to trošku jako po nějaké apokalypse. Tady máme další značku, ale tahle je... Jo. Co mám dělat? Jako mám jít dál nebo nahoru? Že bychom zkusili vyplavat na hladinu? Zkusíme. Šup. Hm.
Tak to jsme možná na chvilku omdleli, nebo to byl nějaký šok ze studené vody, kdo ví. Každopádně jsme viděli to, co jsme viděli, ale jsme v pořádku, to vypadá. Dobrá. Tady to vypadá teda na cestu dál. Se tam zkusíme vyškrábat. Čup, dobrý. Nevím, jestli bych takhle riskovala upřímně. Dobrý, máme tu pomyslné světlo na konci tunelu, tak trochu. Nevím, jestli to má být úplně symbolika. Nezajímavé. Ale vypadá to, že se pomalu dostáváme na povrch. Mně se to zase zužuje, tyjo.